Vítejte u nich. Už jste někdy slyšeli jméno Kazy? Pokud znáte české pověsti, tak víte, že to byla jedna z dcer vojvody Kroka a měla sestry Libuši a Tetu. Po stopách Kazy se teď můžete vydat lodí. Nedaleko Prahy, v Mokropsech a jejich okolí, vznikl na Berounce nový přívoz, po ní pojmenovaný. Děti, znáte Kazy? Slyšeli jste o ní? Pokud se chcete něco dozvědět, podniknout hezký výlet s koupáním, tak cesta přívozem Kazy je to pravé. Dopoledne přívoz vyráží na svou první plavbu po stopách bájné Kazy. Tady máme první zajímavost, skála Kazín. Tahle loď byla stavěná speciálně kvůli tady tomu přívozu. Proto se symbolicky jmenuje Kazy, protože na Kazíně, údajně na této skále ve tvrzi, bydlela bájná Kazy. Znám pověst, učili jsme se o tom ve škole, četli jsme si o tom. Určitě je to lepší vidět na vlastní oči, když jsem jenom o tom četl a teď jsem to i viděl. Já jsem myslel, že vědí, že tady byl na 100% nějaký hrad, nějaká pevnost. A teď jsem zjistil, že vlastně to nevědí přesně, jestli tady byla nebo nebyla. Kapitán Mario se ujal kormidla a tak se lodivod Martin může věnovat dětem a vyprávět jim příběh nejen o Kazy a její tvrzi. Dozvědí se i mnoho dalšího. V podstatě o celé té historii Mokropsů, jak se dostal ten název. Přívoz jezdí z Černošic přes Mokropsy, zajíždí na druhý břeh na Kazín a pak míří proti proudu na pláž k železničnímu mostu. Výhodou je, že lístek platí po celý den a tak můžete kdykoliv nastoupit i vystoupit. Přívoz jezdí až do konce září. Výlet si s ním podle jízdního řádu můžete udělat 4x denně. Pro Zprávičky Sabina Janovicová.